Nyní se podíváme, jakým způsobem jsou e-maily v doručené poště organizovány. E-maily přicházejí do složky doručené pošty, kde zůstávají až do okamžiku, než je přemístíte do archivu. Pokud označíte kterýkoliv z e-mailů, objeví se nám zde nahoře menu, kde je tlačítko Archivovat. Po stisknutí tohoto tlačítka se e-mail přesune z doručené pošty do archivu. Takové e-maily potom můžete prohlížet ve složce Všechny zprávy. Ale protože celkový počet zpráv může být velmi vysoký, je dobré si tyto e-maily zorganizovat pomocí štítku. Štítek můžeme přidělit dvěmi způsoby. Prvním způsobem je přidělení štítku přímo tady v tom hlavním okně doručené pošty. Zde najdete tlačítko Štítky. Po kliknutí na tlačítko Štítky můžete vybírat ze štítku, které máte k dispozici. A my zatím žádný štítek nemáme, takže si musíme nejprve štítek vytvořit. Klikneme na položku Vytvořit nový a štítek pojmenujeme Google. Při této příležitosti ještě můžeme zmínit, že štítky můžou být řazeny do více úrovní, takže například, kdybyste vytvářeli štítek Google dokumenty, Google kalendář, Google něco, tak tyto štítky můžete na sebe takto navázat. Po stisknutí dokončení vytváření štítku vidíte, že je štítek Google umístěn před předmětem e-mailu. Štítek Google se nám objevil navíc tady v levém menu, takže pokud se na něho podíváte a klikneme na tento štítek, tak se nám zobrazí pouze ty zprávy, které jsou štítkem označeny, a v tuto chvíli je to zpráva jediná. Štítek má zatím barvu šedivou. Můžeme to napravit, pokud tady z menu vyberete barvu jinou, která lépe vyhovuje té pointě. Takže Google jsem nastavil na modrou barvu a pokud si podíváme zpátky do složky doručené pošty, už vidíte, že štítek Google má barvu modrou. Stejným způsobem bychom mohli označit štítky další. Já tedy nejprve přesunu ten první e-mail do archivu a podíváme se ještě na druhý způsob, a tím je přidělení štítku přímo v rámci otevřené zprávy. Nejjednodušším způsobem je uchopit štítek myší a přetáhnout na tělo e-mailu a uvidíte, že vám štítek tady nahoře přibude. Těch štítků můžete přidělit i více, nemusí mít zpráva pouze jeden štítek, ale může jich být několik. Pokud byste potom některý z těch štítků chtěli odstranit, není nic jednoduššího, než kliknout tady na ikonu toho křížku a vidíte, že nám opět zmizel. Pokud se tedy vrátíme zpátky do doručené pošty a potom se podíváme do složky Google, uvidíme, že už tam máme e-maily 2, které jsme přesunuli nebo označili štítkem Google.